Prospěšnost vzájemné spolupráce si na mnoha menších, ale i větších projektech ověřili představitelé Aše a Bad Elstru. A pracuje se usilovně na dalším. Tady už asi 3 roky probíhá úprava bývalé papírny, odhalujeme to základové zdivo. A z druhé strany potom by tady měl být projekt společně s Bad Elstrem, jehož cílem by mělo být zpřístupnění památek mezi Kopaninama, Doubravou a Bad Elstrem v údolí Halštrova. Tady na té budově malé vodní elektrárny by měla vzniknout taková malá vyhlídka. Mělo by tady být parkové úpravy, lavičky, stojany na kola, místo na parkování. A měla by vzniknout mezi Kopaninami a Doubravou taková naučná stezka, která by obsahovala několik bodů, kde by vždycky byla informační tabule s informací o té památce, která v tom místě je. Měl by tam být hřbitov v Kopaninách, v Doubravě, kostel, panské sídlo a tak dále. A co se bude dít na německé straně? Nyní se nacházíme v prostoru Pauschindelparku, kde jsou rybníky, kde je možno se koupat, a okolo těch rybníků jsou tady převlíkárny bývalé, jsou to dřevěné konstrukce, které jsou historické a které potřebují nutně rekonstrukci, a to je hlavní bod té německé části projektu, rekonstrukce těchto budov. Pokud budou obě města úspěšná v žádosti o dotace, měl by být záměr na Ašsku realizován do konce roku 2014.